Vážení diváci, omlouváme se za přerušení vysílání. Přinášíme vám aktuality z krizového centra. Jak jsme vás již před časem informovali, známý zločinec Point Killer opět zaútočil v našem království. Na místě je již připraven náš zpravodaj Jiří Santa Bonzák, kterému předávám slovo. Bonzáku, slyšíme se? Bonzáku? Ano, Rachel, slyšíme se, já tě zdravím a zdravím zároveň i všechny naše diváky. Já se vám hlásím přímo z místa, tedy z Latinského království, kde došlo naposledy ke ztrátě Pointy, kterou odcizil takzvaný Point the Killer. My už od rána sledujeme celou situaci, moc změn nenastalo. Vlk například čeká již od rána na příchod Karkulky, která stále nepřichází, a my jsme pro vás exkluzivně natočili obrázky. Tady jsou. Můžete potvrdit, že zde čekáte na Karkulku? Když přes 5 hodin? Vypadá to, že na ní máte skutečně chuť. Díky za rozhovor. Tolik tady k celé kauze Vlk. Máš tam nějaké další otázky, Rachel? A objevil se i nějaký problém i v jiných pohádkách? Rozumím. V podstatě nejznámější, jedna vůbec nejznámějších českých pohádek, Tři oříšky pro Popelku, zřejmě nedojdou ke svému rozuzlení, poněvadž sága Tří oříšků byla ukončena u druhého, kde tedy nebyl rozhoustnutý správně, nebo respektive ani nebyl objevený. My zatím nevíme k této kauze nějaké podrobnosti, ale samozřejmě, až je budeme vědět, tak je budeme sdělovat postupně tedy našim divákům. Rachel? Bonzáku, informace, které říkáš, zní velmi katastroficky. Jaká je vůbec atmosféra v celém království? Co na to říká král? Co poddaní říkají? Můžeš nám k tomu něco říct? Tu atmosféru bych skutečně přirovnal ke zmoklé slepici. Nebo jinak, určitě si pamatujete na kauzu s červotočem a hurvínkem, která před zhruba 10 měsíci zasáhla toto království. Ta atmosféra tady je na podobné bázi. Nicméně všichni obyvatele, tak jak jsme postupně přes den zastavovali a vlastně zjišťovali jsme, jak to vnímají celou tu kauzu. Všichni věří tedy v úspěšný konec a vlastně ve šťastný konec, že tam ten zvonec nakonec zazvoní. Takže to vlastně ode mě z místa činu. S dalšími novinkami se vám samozřejmě exkluzivně přihlásíme z Latinského království. Zatím ode mě vše. Díky. Bonzáku, my moc děkujeme. Nyní ještě sled rychlých zpráv. Chaloupka na Muří Množce je v tuto chvíli k Ivanovi zády. Tom a Jerry, známá dvojice, nebude nadále vystupovat společně, protože Tom přijal místo na pozici kocoura v botách, který odchází na zasloužilý odpočinek. Krteček způsobil dopravní kolaps na Evropské třídě na Praze 6. Z čerty stále nejsou žerty. Podle posledního prohlášení Pinokia je těžba dřeva na Šumavě nezbytná. Jedníček s Mařenkou Jedníček s Mařenkou jí snědli okap a postupují směrem k hřebení střechy a tvrdí, že jde stále jen o větříček. A to je z dnešních aktualit vše. Přeji vám všem příjemný... Moment, ještě tady mám jednu aktuální zprávu. No ovšem, úplně poslední aktuální zpráva. Chaloupka na Muří Množce je již k Ivanovi čelem. Tak, vážení diváci, to bylo z dnešních aktualit opravdu všechno. Přeji vám krásný zbytek odpoledne. Ozveme se s dalšími aktualitami zhruba zítra tohletou dobou.